zajímá, co to je. Já nechci, aby tam bylo těch keřů. Ty pičo, to je ryba, je kráva. Víš, to kope, to bude možná i kapr. Na rybičku, jo? Jo, úplně v pohodě. Kámo, ne, tak ne. Pojď. Nebo, drž. Mám to vzít ten prut? Podrž to, a ti jenom rozložím odběrák. Hlavně to nepoušť, nebo pod natáčej. Tak. Teď mi ho dojebal, Ty vole, jede ti tam. Kámo, teď mi ten podběrák dojebal. Ty jsi debil. No a? Jo, to nebylo vohlý. Musím narovnat. Ty vole, nejde sem, dělej. Dělej. A udělá výpad. Ty vole. Čo drž ho, vole, on tam vjede. Ale Kamile, proč to tak poštíš? Dej mi to, na. Já tam pro něho vlezu, jo? Jo. Nebo vlezu, já vlezu tady s ním. Tvo, on byl už úplně tady u kraju, ale. Jo, ona už Ne, byla tady. tam je jenom krmítko. Čuš, kde je vlasec. Aha. Vidíš? Mhm. Musíme nechat unavit prostě. Jsme tady 3 na něho. máme... A co když Čuť. Suník Vole, on už byl nahoře, počkej, on už byl nahoře. Ty vole, Suník není to Ne, super. ne. byl? Myslíš? Jo, byl. Sunec to. Suník. A nebude sunec. Víš, tak se s ním vyfotíme, no. Ani zase takové Můžu, problém. prosím. Vydrž? Já ho Já jsem ještě nikdy nic ne, až neřekl. ho dostaneme sem, jo? Mhm. Až ho dostaneme sem to bordela. Ty vole. Ale Suník, prosím, já ať jsem se ho vole viděla neutrhne. hlavně. Ne, tak tam je to lanko teďka, že? Je z jednoháka. Ty pičo. Ty vole, hele, se ukazuje. Já jsem ho teda Musím ho neviděl. nechat hodně unavit, ale. Tak sunec je kurva, že? No to, když nemáš pořádné prut, tak... Tak co já mám? A trochu, no. Tak co asi já mám? To zítra bude, vole... Ruka, vole, tak piče. Wednesday, vole. No, to je Suník. Není. Je. Ukáž. Co to je, vole? Musí se nám ukázat ten zmrt. Hej, co to je? Jo, to je klacek. Poděláš ho, kámo? Jde sum. Jak drive. Jde Suník. Jo, sum. Ty vole, To je fakt sumec. To si děláš. prdel. Jo, no. Ty pičo. V klidu. Jo, jsme Ty vole, viděl jsi ho? Jo. Jest, klacek jsme se třásli, je to dobrý. Ani krmítko, vole, jsme se třásli. Tak krmička je dole. Já jsem Jo. sumec. Ty vole. 3 nebo 4 tady jsou. Tak to je jeden z nich. Mám ho podržet? Já jak mi psal, že tady jsou 4 sumce. Tak. On není unavený. Není. Ale krásné. Mám ho podržet, nejseš unavený? Ne. Ještě dobrý. Ty vole. Přitáhni si ho, zmrda. Kámo, já půjdu potom dolů, jo? Tak já to dám Jsem, že? někomu, no. Mě to dáš třeba. A nebo Ty vole. Tak vytáhni Jardo ten splávek i svůj, i můj. No počkej, Kamile. Natáčej. Ten souboj. ryba jako prase. Vytáhni, nebo stačí jenom ten tvůj, bys vytáhl. Ryba jako prase. Dobrý, dej to Jardovi už. Ten telefon. Vidíš, to ještě budeme tát hodně dlouho. To je sumec a kráva, vole. No tak před metr. Klid. Tak před ten metr. To je před metr. Počkej, dej to dolů. Klidu. Nebudu namáčet Jardo podběrat. Ještě ne, ještě tam nechoď, já ho když tak chytnu do toho. Když tak mám, podáš mi tu. Co? Hadru mi pode a já ho chytnu již tak. Normálně ho vytáhnu Za ty žál. za tlamu, normálně ho vytáhnu. Já mám No? taky hadru, no. Nebo vem Kamilovu. Ve prostředu Jo, mám. prostřední kapsy. Ale v klidu, Jardo, ještě máš čas, on ještě nepůjde jen tak. Počkej, tak jako ještě můžu se učitelci ukázat, že ten sumec máš úplný. Nebo přesvědčíme se. Kurva, ten ty vole, jako... Ty pičo, ten máme. Sumík. Pojď, Že je Dej to unavený. dolů. Dej mi hadru. Já ho mám tady. Hej, drž, já jdu tam dolů.
v klidu, ne, v klidu. Či mám mu povolit? Ne. Kámo, budeš mě držet. Když tak, Počkej. Ty tam jdeš tak ten podběrá. V klidu. Ty zmrde. Jardo, v klid. Dobře. Jenom, ne, takhle to nedrž. Drž jenom prut a zvedej ho. Ne. Dobrý, Štípo, jde k tobě. já ho vidím. Hmm. Počkej. Počkej, tě ho zvednu. Dobrý. To vlastně netahejte, to vám oká urve. Tak. Natáčíš tu rybu, Kamila? Vydrž. Smík? Smíček? Počkej, já ho nechám ještě v klidu. Může trošku plesknout. No, ne, tady do těch větví ne. To my, když jsme byli Ty vole. tady Vody. Když já popleskám, no to pleskej. ještě nechce. Jak ještě, Ty vole. ale v klidu. Piče, to je síla jak kráva. No a co si myslíš? Vody. Tak, Jsem ty zmrde, už nesere. Jardo, Pojď, vydrž. Sumi. Sumi. Jo. Klid. Neboj se ho. Máš jo? Jo. Máte kýbl někdo? Jo, máme. to. Když jste pojeli vodu, víš? Teda vodou tu trávu, ať ho tady netáháte, že mu No, nesundáte tam slíz. je. Tam je, vole. A jsou tam ale ani To je plotice. jedno. To je jedno. Tak.